Całkiem jałkiem na zero lidi, vítám vás super tury Crash Bandicoot Insane Trilogy a minule jsme konečně, ježiš to jsem já, kdybo mám zmáčka, konečně jsme se dostali i do toho druhého dílu, zase opět do třetího jsme to opět už obtočili, že konečně už jsme přelezli tu zeď v prvním díle ve Vampa Island a už jsme mohli jít pěkně dál, jenomže pak zase přišlo jiný úskalí a to v podobě závodního levelu. Ale už se mi to jenom povedlo, jsem to nějak tak trénovala, tak doufejme, že se to teďko povede. Říkám, naše jízda opět pokračuje na horské dráze. Kupujte lísky, kupujte. Místa je tu zatím ještě dost, ale ubývají. Teda to jdeme jak nějak... Já jsem tady jak nějaká pouťařka normálně studím. No tak pojď, pojď. Nebylo by dobrý zrovna do nich strkat. To je totiž šoupnu ještě víc dopředu. Výborně, jsem třetí. A nejsem ani moc daleko. Pojď, no, no, no. Pojď, no. No hezky, ty se to ani nepřeskočila. No to je mi plání, že mě tady zachránila maska. No, kdybych nespadla dolů, už bych to dal. A on mě by věc ještě přejeděl. To ještě bude horská dráha tohle sto. Já říkám, já si myslím, že už bych to dneska mohla dát. Snad nám to nezebere celý video, to by taky nebylo hezký. Jenom už máme, pojď, pojď, pojď. No, hej ty blbec. No, dobrý, dobrý, jsem třetí. Nejpadá to, řekla bych, vůbec špatně. Jsem druhá. Ne! Nebo jo? Jo, jsem první! Jsem první, yes, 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 super, super! Sice mě smetli, ale akorát zpátky do portálu, tak super, yes, já jsem říkal, že už to prostě teďko vyjde. A teď naštěstí už zase budeme na nějakou dobu pokoj od těch hrůz. Od toho jezdícího levelu, to je zase v dalším portálu. A to nám bude zase nějakou dobu trvat, než se dostaneme do dalšího portálu, takže bych řekla, že můžeme být zatím celkem v klidu. Tak schválně, co pan nás čeká v prvním díle, já už jsem zase opět nakoukla a jen se to točí pořád dokola, takže když přelezeme bránu, čeká nás zase takový potůček. Já snad to, nebudem se šky, říkám, snad jsme to nejtěžší fakticky už dohráli, snad to nejtěžší máme za sebou. Takže zase nevím, jaký tam budou bossové, vůbec si netuším. Jo, zase nahoru po vodopádu. Maska, žihutek, pěkně, pěkně. 9 to bych řekl, že je jako fakt dobrý celkem. Ježišmarja. Lístečku, pojď, jsem chtěla říct, ale no nic. Hop, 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 hop. Jej. Tak pojď lístečku. A hlavně nespadnou do vody, nebo neskákám moc brzo. Třeba jako teď. Ha, ha. Lidičky. Je to zase vypadá vše. Nebuď zbrklá, opatrně, opatrně. Ha,
No, radši bych teda checkpoint než manga. To teď jsou tady ty lístky fakt zrány. Rovně by to nešlo. Cože, to zatím nebyl pořád žádný checkpoint, no tak to je teda fakt dost pitomný. Aspoň běžíme už normálně popředu. Tak je to kolikrát fakt těsný. Jako fakt vypadá to hodně podobně jako v té lehčí verzi. No. Ten bakra na tu opici. Hlavně neudělat za sebe úplně idiota s tím. No už jsem si myslel, že tady jako hrozně hňám to. To fakt není vůbec nic lehkýho. Opět zase. Já se to mám kravina, já se chtěla vrátit ve vzduchu. Takže takhle. Já už jsem si říkal, tyjo, udělí to ještě znova a pak tam zase spadneš. Pojď. To dáš, to zvládneš. Super život, ten se pak hodí. Ježišmarja, já nevím, jako... Jako fakt bych byla radši, kdyby tady těch krabic bylo víc. Ty tady se točí, koukám furt ta opice, tady musíme přeskočit. Já jsem zase tady. To je zase klouzlo. Škoda, že se ta maska nedá upgradovat, takže by nás zachránil před pádem. No, že to tak šikovná bohužel není. Uklidnice, rozvážné, pomalu. Času máme dost, tak není kam spěchat. No, to je zase jiný problém. No, tak se zdá, že buď to zázrakem dáme teďko. A nebo pojedeme ho znova. Mangva málo. A teď jsem si to jakože fakt všimla. On nebyl v nebovládač, ne. Před všechny vlastně hry, co někdy jen tak prostě hraju, funguje to všechno normálně tak, jak má to skákání. Třeba řekněme příkladově takový Uncharted 4. Tak tam to vždycky jako všechno fachá normál. A když pak dojde na crash a člověk to mačká jak blbej a prostě to nějak nefunguje. To zase bych tam vám nedoskočila. Je skákající ryba, to vypadá na tu piraňu nebo co? Jo, to víte, vězírku. No tak normálně asi vězírku by nebyla, ale... My budeme to dělat jako nějak úplně. A teď je to dobrý. Ty můžu prostě vydávat ten zvuk.
Já nemůžu, já se totiž hrozně bojím. Čeho? To jsou daleko horší věci, kterých bych se měl člověk bát, než... Že to tady zase takzvaně pokojní. Ah. Blížíme se sice do inkriminovaného místa, ale... Mně se pořád zdá ten list moc daleko a on nějak nechce přejet úplně blízko. No dobrý, dobrý. Ale že tam byl checkpoint, co? A snad už rage nebude. Nebudeme raid do země. Tomu se říká rozvorat zahrádku takzvaně. Tady takhle sideboardu je z postelí. Aha, to takhle. To jsem si celkem dost ušetřila. Checkpoint, checkpoint. Bude tam skákat rybu. Uslyším je masožravku, nebo je to ta masožravka, co jsem měla za zadkem? Co? Já skočila do vody, to jsem se nevšimla. Nebo to byl nějaký fake, doufám, že ne. Tady nemůžeme dlouho čekat. Co nám to udělá? Má na to skočit? Mám se na to vyprnu. Já se na to radši vyprnu, sakra fix. A ah, zase nultej, zase já mám zase nultej. A tam je pak život. No život, život. Ale až Bůh ví kde a jestli tam dojdu. Otevírám, otevírám, dvířka. A ah, díky, díky. Díky, žeton. A. Ah. Chtěla zneškodnit nějak tu rybu, jakože. No, přesně to jsem tušila, že se stane, tak. Zase poslední šance opět. A takhle jsem si ji pokonila. Teďko budu mít celou mořskou nemoc, že nebudu ani moc v létě jít do koupaliště potom. Že si spomenu, ježiš, to je zase ten rybníček. To rybníček. Jo, rybníček, prej, ty jsi mi vypálila rybník. A pak já ti nechci vypálit žádný tvůj blbej rybník. A to ten rybník už mi taky podpaluje nervy za chvíli. Možná se rejš dostaví. Věc, kterou jsme chtěli, aby se zase opět stala, pře, aby ze mě zase nebyl takový šílený zhodnej do blázince. Ne, že mi tady dym maska svítí jak divá, ale před pádem mě nezachrání. Zase dobrá kompozice, dobře vymyšlen, to se musí nechat. Jo, oni vlastně ty hry nedělají blbí lidi, to se musí vymyslet, jak to celý bude vypadat. Herní mechaniky a to a nic to. A tady jsou ty mechaniky fakt šílený prostě. Přesice ona je to sice vylepšená grafika, ale přitom jsou ty mechaniky úplně stejné, úplně původní, jak byly tenkrát v 90. Takže vlastně to... Jenom v novém kabátě prostě. Takže to není takový jako u remakeu Resident Evil, že prostě mám tam změnit tu grafiku a i zároveň ty mechaniky. Tady je bohužel změněna jenom grafika. Hm.
vlastně, ale to funguje úplně stejně. Stejný princip. A přitom jakože si člověk myslí, že to není nic těžký, úplně primitivní věc. A ono ne. Ono se to prakticky jenom zdá. To je jak mám zabít nějakou opici. Když se netrefím ani na podělanou plošinu. Zase už jsem o tom jednou mluvila. Daleko těžší hry svedu. A když má dojít na listy. To nevyšlo. Člověk by měl zpomalit a nějak se hlavně uklidnit. Nehnát se někam do háje. No do háje. My se spíš možná ženeme do džungle. Jenom jabka mi to dalo. Už mám dva. Já nevím, jestli na ten třetí narazím. Třeba bych fakt ten bonusový level jako kurňa potřebovala. Protože fakt těch životů moc nemám. Haha, už vidím bonusový level, jenom ještě musíme nějak počkat. Sláva, a co bude dál? Teď si aspoň chvilku odpočineme. No hezky. Proč je to tak těžký tu ten bonusový level zase? Abych se na to zase jako víte co, vyprdla. Takže se na ty krabice vyprnu, takže to jenom nějak ve zdraví přejdu. Dva životy, což máme teďko 4, no tak 3, dobře no. A jdeme dál. No super, to nebylo zase tak nakonec těžký. Tak jsme si oddychli. A jak to najednou, když to člověku jakože nějak začne relativně jít, zase relativně. Ne, Ripperu, ne, on bude boss fight, ach jo. Takže člověku, když to nějak začne jít, tak už to nějak táhne prostě víc dopředu, že to prostě dá. Pokud jste narozený bez znamení Bejka, jestli jste nevím kde, tak to můžete klidně rozflákat. Tak a co pa nás čeká tady za milé překvapení? Nebo spíš za nemilé překvapení? Já si právě myslím, že už jsme nějak tak všechno měli. Vzhledem tomu, jestli to tak vychází, že každý pátý level má být boss fight. No takže tady jsme byli. Tady bude pak ten boss fight. A ještě jsme neměli Air Clash a Snow tohle sto. Takže aby nám to vyšlo na ten boss fight, tím pádem to znamená, že my budeme muset tady zůstat, aby nám to vyšlo. No to je jedno, prostě jdeme na tuto a tečka.
A tuto úroveň už jsem jako jednou hrála, tak už jsem ji kolikrát dala, takže tuto úroveň nedělám naštěstí poprvé, takže by to mohlo jít. Já jsem zvědavá, jak bude vypadat ten Tomb Time. No, tak jsem si dal ty manga pryč. Já jsem se zase nechtěla přizabít. Co? Tahle je fakticky nějaká šmejcká. Říkám, teď to můžu dokázat. Teda co pak dokázat, ale prostě vím, že všechny hry fungují úplně v celku. Co tady děláš za ten zvuk tady? Se nemůžeš všechno tady rozmašírovat. To máš totiž po ptáka. A ty manga jako sakra budeš potřebovat. No, tak na to skoč. No, pěkně. Hezky, hezky, bezvá jedeme. Ježišmarja, tady budou ty dikobrazové, nebo co to je za krám. No, přesně. Zase, dikobrazové a tady, to je nějaký divný, ne? No, nebudeme to zase dělat přímo podle reálu. Tady je vidět, že nějaký zvířata tady, co se vyskytují, tam normálně nejsou. Dikobraz přece nebude v zimě, ne? Ježiš, co já vím. No, to sotva, asi jsem úplně blbá, ne? Jako srovna rovnou, nebo ne, žirafu, a není u medvěda někam do pouště, asi takhle třeba, jo, asi. Prosím vás, co jsem úplně blbá, co jsem mladá, nebo blbá, no mladá, jo, ale blbá, ne. Ježišmarja, ne, to jsou ty pařezy. No, takhle to tady dopadá vždycky, že prostě... Tak zkouším ve špatnou chvíli. Pojď u bakárnu. Hups. Tady pozorovatelé ploše. Já se nejradši budu skákat, sice je to rychlejší to tím spinem, ale pak bych si ty manga zase rozmašírovala. A já je potřebuju. No ještě, že jsem měla tu masku zase. Ježišmarja. Ah! Mě to nějak pořádně zase nedošlo. Na tu ty nemůžeš skákat, tu musíš přeskočit. A to si myslím, že to bude tak podobný s tím Ripperu, protože toho už známe a víme to, že prostě se musíme schovávat před těma bombama a teda TNTčka má Nitrem. No pak ho stačí jenom odspinovat. I když tam to bude asi horší, jak znám už první díl. A vím, že první díl je nejtěžší. Yeah. Halloween. Ptáku blbej. No dobře, asi dneska to nějak nejde, ono jak kdy. Ale ještě máme zejtřek, takže to ještě něco zkusíme vykouzlit. No, teď jsem aspoň dopadla pěkně. Žán manga jsem si neodspinovala. Bezva. No zase, laktány svedu, ale dikobrazové to asi to nejhorší. Ne, nejhorší jsou ty pařezy, co nás můžou zmáčknout.
Aha. Aha. Ty, jak to, že mám zase jenom dva životy během chvíle? No jednoduše, protože jsem neměla nahrabáno, tak se tak nedivím. To ten milita, až někam doháješ mi mizí z obrazovky. Jo, chtěla bych zase zažít nějakou tu část, která by netrvala půl hodiny. Jakože by se mi prostě povedlo udělat všechny tři díly. Jeden level bylo by. Já fakt vůbec nevím, jaký moment je ten nejlepší skočit. Asi v tu chvíli, když je ten pařez dole a mezi tím, co tam budeme skákat, tak bude zase nahoře a my už tam skočíme. A já tam se nějak nedoskočím. A ty táhni ty kostěvej chuji, abych do té masky nejradši, já bych ty vás sedal nejradši do držky. Už by se přestala tak řechtat pitomně. Nebo začíná být zima. No jo, když právě Crashe necháte kvíste, tak mu taky začíná být zima. No jasně, druhý patro nám dává celkem zabrat. Já říkám, to první pak bylo jenom rozdíška na rozdejchání a pak už to jede od druhého patra. Já to se zvědává, co pak bude ve čtvrtém, teda ve třetím. Když jsem spinovala kráme jeden, já tu hru asi vyhodím z okna. A můžu! Přejímám ve mobilové verzi! Teďko to aspoň funguje. To nemůžu říct třeba u Tomb Raideru 2013, to nemůžu vyhodit z okna, protože mám v počítači, to bych musel vyhodit celý počítač a to ne! Profesa pána, ty distanční výuka, ježišmarja, to by teďko nešlo. Tak už do toho to aspoň můžu říct, že bych to vyhodila z okna, že můžu. Jo, můžu, ale proč? Strategie. Natuču nějaký skákat, dikobrazy přeskakovat, lachtany odspinovat. No a to nejsnad. Těžký pochopit. Co pa pochopit? Ježišmarja, jako bych to snad nechápala. Já to chápu až, ale... Teorie je jiná než praxe. No to kurně tedy. No přesně. A ty si tady klidně lachtaň, jak chceš. Už mě totiž nezajímáš. Přeskočit? Měly by ty kosky být věčný? Ale máme umbakárnu na dvakrát, takže to je dobrý. Ty už myslím si něčeho. Že já celou dobu vůbec neříkala umbakárna. No, teď jsem tam sice doskočila, ale zase. Já vždycky udělám nějakou jinou chybu. Ah. 29 minut všudu. No, tak to pak už nedám. A já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.